Fanžiku, poslouchej. Nedaleko je malý tábor a jeho velitel má nějaký speciální noktovizor. Bude se ti hodit k orientaci v elektrárně. Seženu pomoc! Vylez si, stav nouze, srebe! Stav nouze! Našel jsem tě! Thank you.
Ani se nehni! Je čas nakopat ti prdel! Kde je? Stačí, když půjdeš pořád po cestě džunglí. Označil jsem to na tvém GPS, takže to nemůžeš minout. Ale chraň si prdel, těch utrigenů posílili hlídky. Zatančím si na tvý mrtvole!
Cože? To je on! Levé křídlo! Čeká doprava! Chytej! Šanci! Popředu na levo! Dáš si! Teď seš můj! Budeš se modlit, abys... Thank you.
našel předáka? Jo, leží tady. Právě se dívám do těch plánů. Vypadá to, že hlavní uzly jsou v sekcích 4, 5 a 7. Výborně. Teď se dostaň dovnitř elektrárny, abych ti mohl vyznačit cílové oblasti. Zlom vás, Jacku. Ztratil jsem ho!
Jacku, dorazila jsem do Kriegerových archivů. Jdu dovnitř. Neboj, vypadneme z tohohle šutru, než se naděješ. Bál, opatrně. Nechci tě zas vytahovat z nějakého průšvihu. Jacku, první uzel bys už měl mít na kompasu. Až ho aktivuješ, označím další.